houkačky. Kdy mě tam žijete? Krakrost. Je tam pevný, tak je tam pevný. Dívej, ten je hodně vepředu, ten první. Jo. A střídej se. Teď další. Jak je už jsou. Teď ty jedný musíši. Do toho. Do toho. Ne, ne, cíl je tam úplně za, z levé strany, no. Už se to tam odbočuje doleva, no. A tam to už nevidíš. Ale to, to jsou...